Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u dalšího dílu pořadu Znalosti znamenají moc. Čteme základy sociologie 6, hlavu 20, spravedlnost jako způsob vymýcení vykořisťování v uvozovkách člověka člověkem. Nejprve přečtu poslední větu z minula a potom budeme pokračovat. Přeji vám příjemný poslech. Minule jsme končili tímto konstatováním. Příliš vysoké příjmy řídících pracovníků nevyhnutelně vedou k pádu kvality řízení v měřítkách společnosti. Podle údajů Ingenieurnoj Gazety v závorce do kapes papalášů nenakupuj číslo 45 z roku 1992 byl do roku 1980 poměr mzdy vyšší administrativy k té průměrné v násobcích následující: USA 110krát, Německá spolková republika 21krát, Japonsko 17krát. Pokud vyhodnotíme státní zajištěnost vyšších stranických a státních úředníků v Sovětském svazu za období 70. a 80. let, tak bude SSSR na tomto seznamu stát v čele ještě před USA. Tak to mě tedy překvapilo, to jsem nečekala, je zde k tomu hned poznámka. O tom viz zápisky sovětského akademika J.S. Vargy, teoretika marxismu a ekonoma, žida původem z Rakousko-Uherska, nazvané Otevřít za 25 let, které napsal nedlouho před svou smrtí v roce 1963. Pod Moskvou mají vily, které jsou samozřejmě státní. Neustále se tam nachází 10 až 20 členů ochranky. Navíc zahradníci, kuchaři, pokojské, specializovaní lékaři a zdravotní sestry, šoféři a podobně. Celkem tedy okolo 40 až 50 sloužících. To všechno platí stát. Navíc mají samozřejmě k dispozici i městský byt s příslušnou obsluhou a minimálně ještě jednu vilu někde na jihu. K dispozici jsou jim osobní speciální vlaky, osobní letadla, jedno i druhé vybavené kuchyněmi s kuchaři, osobní jachty a samozřejmě velký počet automobilů i se šoféry, kteří jsou jim i členům jejich rodin k dispozici dnem i nocí. Bezplatně dostávají, nebo přinejmenším dříve dostávali, jak je to dnes přesně nevím, všechny potraviny a další spotřební předměty. Nakolik to všechno stát přijde, to nevím, ale za to vím, že abyste měli v Americe zajištěnu takovou životní úroveň, musíte být multimilionářem. Vždyť jenom úhrada mzdy pro 100 lidí z osobní obsluhy by měsíčně vyšla přibližně na 30 až 40 tisíc amerických dolarů. Takže společně s dalšími výdaji by to dělalo více než půl milionu dolarů ročně. Fakticky tak J.S. Varga píše o tom, že se nejvyšší partajní, státní a hospodářská byrokracie v Sovětském svazu stala vykořisťovatelskou třídou, které klíčová idea socialismu pomlčka komunismu, vybudování společnosti bez vykořisťování člověka člověkem, nebyla jen cizí, ale dokonce hluboce odporná, takže se zákonitě nacházela v čele těch, co snili o obnově buržoázně liberálního kapitalismu jako nejdokonalejšího systému organizace vykořisťování člověka člověkem. A vracíme se zpátky k základnímu textu. Podle kvality řízení, vyjádřené produktivitou společenské práce, kvalitou vyráběné produkce, tempem vývoje a uváděním nových druhů produkce do masové výroby byly již tehdy vyjmenované země seřazeny v opačném pořadí.
Ještě jednou, podle kvality řízení vyjádřené produktivitou společenské práce, kvalitou vyráběné produkce, tempem vývoje a uváděním nových druhů produkce do masové výroby byly již tehdy vyjmenované země seřazeny v opačném pořadí. To znamená Japonsko jako první, druhé NSR a třetí USA. A znovu zopakuji, že násobky průměrného příjmu, které dostávali papalášové USA 110krát vyšší než průměrný příjem Německá spolková republika 21krát a Japonsko 17krát. Za uplynulé čtvrtstoletí se v uvozovkách ratingy uvedených zemí a tendence jejich dalšího rozvoje nezměnily. Sovětský svaz se zhroutil a Rusko uvízlo v krizi, přičemž si ti všemožní v uvozovkách top manažeři, poslanci, nomenklaturní státní a soudní úředníci zachovali mnohonásobnou převahu ve výši příjmů nad průměrnou úrovní v reálném sektoru ekonomiky. V závorce Rusko bylo podle tohoto ukazatele v roce 2006 mezi třemi světovými lídry, přestože jinak podle úrovně výroby produkce v přepočtu na obyvatele bylo někde na konci světového seznamu, a to se jedná o ukazatele vyjadřující kvalitu řízení. V USA vědecko-technický rozvoj v mnohém vděčí za výkup mozků po celém světě, přičemž vzrůstají problémy s dolarem, který přišel o svůj monopol skutečné světové měny. NSR bylo v průměru úspěšné do začátku finančně-ekonomické krize v roce 2008 a následujících let. Japonsko bylo do začátku této krize úspěšné, přestože nemá žádnou svoji surovinovou ani energetickou základnu. To znamená, že v uvedených zemích jsou chyby řízení v měřítku celé společnosti svou závažností přímo úměrné velikosti násobku výše mzdy vyšších řídících pracovníků v poměru k té průměrné, a kvalita řízení je k této hodnotě nepřímo úměrná. Ještě jednou, to znamená, že v uvedených zemích jsou chyby řízení v měřítku celé společnosti svou závažností přímo úměrné velikosti násobku výše mzdy vyšších řídících pracovníků v poměru k té průměrné, a kvalita řízení je k této hodnotě nepřímo úměrná. Píše o tom i současný prezident USA Barack Obama ve své knize Troufalost naděje. Úvahy o vzkříšení amerického snu, která byla po několik let v USA bestsellerem, aha, to je celý název, Troufalost naděje, úvahy o vzkříšení amerického snu, a tato kniha byla po několik let v USA bestsellerem a vnesla tedy svůj vklad do jeho zvolení prezidentem USA v roce 2008. A teď citace z té knihy. Nejvýše postavení řídící pracovníci v posledních letech připustili vážné propady růstu příjmů svých společností, snížení hodnoty jejich akcií, hromadná propouštění, snižování částek v penzijních fondech. Zvýšení příjmů vedení není vůbec podmíněno požadavky tržní ekonomiky, ale kulturou. V době, kdy příjmy průměrných pracujících prakticky nerostou, si mnozí představitelé vedení bez výčitek svědomí strkají do kapes všechno, co jim jen dovolí povolné a ochočené rady korporací. Američané si uvědomují, nakolik je taková kořistnická etika zhoubná pro život naší společnosti. V jedné z nedávno provedených anket nazvali korupci ve státních strukturách a obchodu hrabivost bažení po materiálním zajištění dvěma ze tří nejzávažnějších morálních problémů stojících před naším státem. Jako první označili problém výchovy dětí ve správném hodnotovém systému.
Konzervativci mají možná i pravdu, když požadují, aby se vláda nevměšovala do systému určujícího výši odměn řídících pracovníků, ale současně by konzervativci měli vystoupit proti nemístnému chování správních rad při jejich zasedáních se stejně spravedlivým hněvem, jakým planou, když odsuzují nemístný slovník repu. Konec citace. A teď tady byla poznámka. Jednak tady píšou v závorce, že ruští domácí byrokraté si neuvědomují, že si řežou větev, na které sami sedí. To je důsledek té kořistnické politiky. A k tomu je ještě poznámka. Barack Obama informuje, že násobná výše příjmů top manažerů v porovnání s průměrnou mzdou v USA za poslední desetiletí vzrostla. V roce 1980 to bylo 42krát a v roce 2005 262krát. Aha, takže vlastně od toho roku 1980 to ještě rapidně stouplo ty rozdíly nebo násobky mest činovníků oproti průměrným mzdám. No a ještě jedna poznámka, která se týkala výchovy dětí. To znamená, že si v USA někdo přece jen uvědomuje vedoucí úlohu pedagogické subkultury jak v zajišťování stability a rozvoje svého státu, tak i v likvidaci jiných států, geopolitických protivníků a konkurentů. Naši domácí byrokraté a poslanci si to neuvědomují, neboť vůbec nechápou podstatu společensky potřebné pedagogické subkultury. A zase zpátky k základnímu textu. Pokud tedy chceme dosáhnout společenského a vědecko-technického pokroku a všeobecného blahobytu, musí být příjmy řídících pracovníků a především těch v nejvyšších pozicích v uvozovkách stlačeny natolik, aby nepřevyšovaly průměrné statistické ukazatele, a to především v reálném sektoru ekonomiky. A ve vyšších funkcích musí být příjmy dokonce nižší, než je průměr, což je nezbytné jako obrana proti tomu, aby do nich pronikali chamtivci, pomlčka darmošlapové. V těchto funkcích musí lidé pracovat především ze svého ideového přesvědčení a kvalita života pracujících a jejich rodin nesmí růst díky zvyšování nominálních příjmů v tempu předcházejícím inflaci, ale kvůli růstu kupní schopnosti peněžní jednotky a rozšiřování společenských fondů spotřeby dostupných všem. Poznámka. Společenské fondy spotřeby, to je vše, co stát považuje za možné poskytovat svým občanům nebo lidem vůbec bezplatně nebo za částečnou úhradu v souladu s jejich potřebami na základě rovnoprávného přístupu ke spotřebě těchto statků. Na fotografii umístěné v textu je znázorněn příklad jednoho ze směrů fungování společenských fondů spotřeby v SSSR. Cena poukázky na pobyt v pionýrském táboře pro rodiče 10 rublů 40 kopějek, přičemž 500 poukazů, 1/6 z celkového množství, bylo poskytováno zcela bezplatně, přičemž skutečná cena celého komplexu služeb poskytovaných na základě tohoto poukazu byla 147 rublů, což bylo srovnatelné s průměrnou mzdou v roce 1985, která činila okolo 200 rublů. A převyšovalo úroveň mzdy přibližně 25 až 30 % obyvatelstva státu. Díky tomu byl takový letní pobyt v přírodě dostupný dětem prakticky ze všech rodin, nezávisle na výdělku rodičů. A někteří rodiče v uvozovkách vyháněli své děti do pionýrského tábora v přírodě i na dva turnusy.
V levém dolním rohu plakátu je nápis Baš si těchto výdobytků. Dělej pro svou vlast vše, co je v tvých silách. Jenže si jich nevážili. Socialismus a komunismus není pro v uvozovkách banderlogy. Tento název je odvozen od opičího národa z knihy džunglí Banderlog Monkeys a narážkou také na banderovce. Odpověď na otázku, proč různí ti oligarchové a úředničtí šíbři tak nenávidí SSSR, autor zobrazeného demotivátoru uvedl vulgární formou. Je to jednoduché, lidé se tak kurevsky snadno dají obrat o prachy. Proto jsme to v uvozovkách odstřihli a právě proto také otroci velkého kombinátora, pomlčka liberálové, trvají na tom, že každý za všechno musí zaplatit sám ze svých příjmů a úspor. A vrátíme se zase k základnímu textu. Potom oblast řízení a především státního nebude tak přitažlivá pro chamtivce neschopné řídit na základě odhalování problémů společnosti a jejich následného řešení. Vyšší řídící pracovníci musí pracovat pro ideu všeobecné prosperity a dostávat peněžní odměnu dostatečnou pro zajištění svého vlastního živobytí, místo toho, aby pracovali pro ideu osobního a rodině klanového obohacování, především na úkor ostatní společnosti a udržení si dědičného sociálního elitářského postavení, což z nich činí loutky pohlavárů nadnárodní globální lichvářské korporace a jejich pánů. Poté, co si přisvojí miliony v souladu se zákony, které si předtím sami schválili či příslušně upravili, tak dokonce i u těch vysokých politiků, jejichž úmysly jsou dobré, dochází v procesu řízení ke zpřetrhání zpětných vazeb v okruzích cirkulace informací na úrovni čtvrté priority zobecněných prostředků řízení. Oni sami na sobě nemůžou pocítit negativní následky své hloupé politiky. Když většina obyvatel musí vyžít s několika tisícovkami rublů měsíčně, tak pro ty, kteří si přisvojili miliony a stovky milionů rublů a dolarů, jsou každodenní problémy většiny lidí ještě daleko vzdálenější než Kahn nebo Courchevel. Zase poznámka, obrázek takového odtržení od reality prodemonstroval D.A. Medvěděv tehdy ve funkci prezidenta RF na setkání s učiteli a studenty Londýnské školy ekonomie a politických věd v roce 2009. Otázka, jak byla přeložena. Moje otázka se týká ekonomické krize. Hodně se mluví o zvýšení role státu v ekonomice. Ulehčuje nebo znesnadňuje minulost Ruska jako státem řízené ekonomiky rozhodování o zvýšení státní účasti v ekonomice státu? Medvěděv. Vynikající otázka. Víte, my opravdu máme zkušenosti se státní ekonomikou, plánovanou ekonomikou, státem řízenou ekonomikou, ať už to nazvete jakkoliv. Myslím si, že nám to přeci jenom ten úkol ulehčuje, nehledě na to, že jsem své odborné znalosti získával již v období tržní ekonomiky, tak i já si celkem dobře pamatuji ta pravidla, která v té době platila. Jsem velice dobře obeznámen se všemi tehdejšími problémy, se všemi negativy plánované ekonomiky a se všemi těmi obtížemi, se kterými se potýkali občané žijící v takovém souřadnicovém systému. Zkušenost je pro každého člověka tím nejcennějším. Je to pro něj vždy plus. Pokud by to někdo chtěl zkoušet, tak ať si přečte učebnice politické ekonomie ze socialismu té doby a samozřejmě také nesmrtelné dílo Karla Marxe.
Celá odpověď Medvěděva na tuto otázku je vyjádřením jeho nekompetentnosti, řídící neschopnosti a samolibé povrchnosti. Jestliže A.N. Jakovlev a M.S. Gorbačov byli zrádci a N.I. Ryškov nechápal problematiku řízení státu pomlčka superkoncernu SSSR a V.S. Pavlova ve své době jeden z nejvíce erudovaných a odborně způsobilých makroekonomů ve světě, který však nebyl politikem, zastával funkci předsedy vlády SSSR v době působení státního výboru pro výjimečný stav 18. až 21.8.1991. A následně napsal knihu Propásli jsme svou šanci, finanční klíč k trhu v roce 1995. Takže tohoto V.S. Pavlova hodili přes palubu společně s týmem M.S. Gorbačova, tak to ještě neznamená, že plánovaná ekonomika je dějinným omylem a navíc vůbec to neznamená, že plánovaná ekonomika musí být založena na státním a pseudokolchozním vlastnictví a řízená výlučně direktivně adresným způsobem korporací byrokratů. Tento v uvozovkách omyl, řízený schopnými lidmi, kteří za své řízení nesli odpovědnost před lidmi, úspěšně realizoval industrializaci a kulturní revoluci na konci 20. a ve 30. letech minulého století, kdy se celý kapitalistický svět utápěl v krizi, položil základy pro vítězství v té nejtěžší válce, po které dokázal ještě jednou přezbrojit armádu a námořnictví. A jako první se dostal do vesmíru. Problém nebyl v jeho principech, ale v elitarizaci jeho vedení. V jejímž postupujícím průběhu se toto vedení beznadějně stále více debilizovalo. Už vůbec nemluvě o tom, že v Sovětském svazu sice bezprostředně před přestavbou problémy existovaly, ale nebyla tam chudoba, nebyli tam žádní tuláci a bezdomovci jako statisticky významné sociální jevy. Kromě toho je zbytečné číst Karla Marxe a hledat v něm inspiraci pro realizaci státního řízení makroekonomiky. Místo toho je nutné snažit se proniknout do podstaty toho, co je ve společnosti generátorem problémů a přemýšlet o tom, jak tyto generátory problémů nejlépe odstranit, jak vymítit dané problémy a překonat jejich následky. To ovšem není nic, o čem by D.A. Medvěděv někdy vůbec přemýšlel a v učebnicích, které četl, se o tom nepíše. Navíc, soudě podle všeho, nemá dost času na sebevzdělávání, ve kterém mu brání především jeho samolibost. Za to má dost času na to, aby se stal obdivovatelem Harryho Pottera. Ruský prezident se svou manželkou se přiznali, že jsou obdivovateli Harryho Pottera a poprosili jeho autorku o autogram. Informace o summitu Velké dvacítky v Londýně z roku 2009. A tam se konal nějaký banket, na němž se setkali s Rowlingovou. Jenže z pohledu svého sociálního postavení, které je vymezeno jeho více než 4 miliony ročního bezpracného příjmu, to rezident nemůže pochopit. Jsou velice odtrženi od národa, charakterizoval soudruh Lenin dekabristy a ty myšlenky o intelektuálním úpadku představitelů naší elity člověku přicházejí na mysl vždy, jakmile se jen někdo z nich vyjádří k nějaké závažné osudové otázce. Tak tolik poznámka. A vracíme se zase zpátky a máme před sebou bod 20.3 Spravedlnost a propaganda. Nejen stabilní, přírodně sociálně
hospodářský rozvoj společnosti v harmonii s přírodou na základě vědecko-technického pokroku, ale dokonce i pouhá stabilní existence společnosti vyžaduje, aby ta její část, která je aktivní v politice a hospodářské činnosti, byla přesvědčena o tom, že stávající sociální organizace společnosti je spravedlivá. To znamená, aby byla spokojena s kvalitou svého života a očekávanými perspektivami. Existují dvě varianty státní politiky umožňující dosáhnout tohoto přesvědčení pomlčka spokojenosti. Přesvědčit co možná nejširší vrstvy společnosti o tom, že stávající sociální organizace společnosti je spravedlivá a proto jediná možná, neboť všechny ostatní jsou horší. Nebo druhá varianta, nastavit sociální organizaci tak, aby ty vrstvy společnosti, v jejichž aktivní činnosti a podpoře je zainteresovaná státnost, považovaly sociální organizaci společnosti za spravedlivou. Poznámka, ještě jedna otázka. Jaké to asi budou sociální vrstvy? Pracující nebo paraziti? Třetí varianta předpokládá, že pokud historicky sformovaná státnost v uvozovkách ustrnula nebo se točí v bludném kruhu ve svém příklonu k první variantě a není schopná realizovat tu druhou, tak politicky aktivní, alespoň z části konceptuálně mocná část společnosti, určitým způsobem vyprodukuje novou státnost nebo předělá tu stávající tak, aby zajišťovala rozvoj na základě odhalování a uvádění do života spravedlnosti odpovídající představám této části obyvatelstva. No a jestliže si upřímně přeje spravedlnost podle svědomí a není hluchá k jazyku životních okolností, tak se společnost posouvá směrem k ideálu objektivní spravedlnosti. První dvě varianty se mohou vzájemně doplňovat a historicky reálně se po dobu trvání celé historie také vzájemně doplňují, přičemž tu ovšem s ohledem na možnosti každé z nich existují objektivní omezení. Tak například v dnešní době je v Rusku sotva možné přesvědčit inženýry, učitele, lékaře, vědecké pracovníky, výrobní a obslužný personál, pracovníky spodní úrovně, všech odvětví reálného sektoru o tom, že je to spravedlivé, když příjmy elitních prostitutek, v závorce politicky korektně nazývaných světskými lvicemi, playboyů, v závorce elitářů v krátkých kalhotkách, ve své většině ratolestí elitářů různé úrovně a profesionálních sportovců legalizované státní mocí v uvozovkách velkých kombinátorů a všech ostatních, kteří nic nevytváří, převyšují příjmy pracovníků pomlčka tvůrců, přičemž ve statisticky významném podílu případů je převyšují mnohonásobně. Dále, že je to spravedlivé, když profesionalita, růst odbornosti a spolehlivosti v práci nejsou zárukou prosperity člověka a jeho rodiny. A za třetí, že je to spravedlivé, když je roční příjem místopředsedy vlády a jeho manželky jen o málo menší než roční mzdový fond celé fyzikální fakulty Moskevské státní univerzity čítající 1205 zaměstnanců a roční příjem dvou kurátorů fotbalového týmu je větší než mzdový fond této fakulty. A to navíc není žádná krajní mez takové chamtivosti. Tady je k tomu poznámka. Neuhrazená mzda hlavního trenéra a manažera ruské fotbalové reprezentace v závorce 2 lidé za 8 měsíců roku 2014 činila 600 milionů rublů.
A to je více, než činil mzdový fond Fyzikální fakulty Moskevské státní univerzity z 1250 zaměstnanci za rok 2011, 559 milionů 670 tisíc rublů. A to přesto, že užitek pro vědecko-technický pokrok fotbalová reprezentace nepřináší žádný. Průměrná mzda na fyzikální fakultě činila 27 200 rublů, bez zohlednění grantů a osobních příplatků, které ovšem nedostávají zdaleka všichni pracovníci fakulty. A roční mzdový fond Fyzikální fakulty Moskevské státní univerzity v roce 2011 byl pouze o 96,77 milionů rublů větší než souhrnný roční příjem ruského místopředsedy vlády I.I. Šuvalova a jeho manželky za rok 2013. A tak dále. To už asi dál nebudeme rozebírat, prostě je to jasné, konec konců to známe i od nás. A teď další bod. V rámci toho, co jsme četli, v dnešní době je v Rusku sotva možné přesvědčit inženýry, učitele, lékaře, vědecké pracovníky a tak dále, že je spravedlivé, když příjmy elitních prostitutek, playboyů a podobně jsou převyšují příjmy pracovníků tvůrců, dále, že není možné přesvědčit o tom, že je to spravedlivé, když profesionalita, růst odbornosti a spolehlivosti v práci nejsou zárukou prosperity člověka a jeho rodiny a dále, že je nelze přesvědčit o tom, že je spravedlivé, když roční příjem místopředsedy vlády a jeho manželky je jen o málo menší než roční mzdový fond celé fyzikální fakulty Moskevské státní univerzity a další bod, že v němž nelze ty lidi přesvědčit, že je to spravedlivé, když příjmy prodejce, pomlčka konzultanta, obchodního řetězce nebo i uklízečky, třeba i takové, která přichází pouze na 2 až 3 hodiny denně uklízet v pro ně vyčleněném v uvozovkách časovém oknu, jsou vyšší než příjmy inženýra, vývojáře, nové techniky a technologií, který má nepravidelnou pracovní dobu, což mu prakticky úplně znemožňuje přivydělávat si někde jinde a který se 5 let musí učit na vysoké, mít dlouholetou pracovní stáž ve vědecko-výzkumné a vývojově konstrukční oblasti, aby mohl pro svou práci získat potřebné unikátní zkušenosti. V závorce ale to samé platí i pro příjmy učitelů, lékařů, učitelů na vysokých školách a představitelů mnohých dalších profesí, kde se odbornost získává pracovní stáží trvající dlouhé roky a někdy i desetiletí. Další bod, že je to spravedlivé, když je kupní síla průběžných příjmů a úspor hlavní masy obyvatelstva po dobu mnohých let systematicky požírána inflací, zatímco se na pozadí toho menšina, jejíž jmenovitá platební schopnost roste rychleji než inflace, topí v penězích, až už neví, co by si ještě vymyslela. Jaké ještě smyslově psychologické požitky bych za své peníze mohl objevit a vyzkoušet, abych tak zabil čas? Dále, že je to spravedlivé, když se osobní příjmy oligarchů pohybují na úrovni souhrnných příjmů obyvatel měst, kde jich žije několik set tisíc. Že je to spravedlivé, když sociálně-ekonomický systém nutí lidi platit dluhy, o kterých ví, že je nejsou v silách splatit, že je nejsou s to splatit. A oni to pak řeší třeba tak, že prodávají své orgány na transplantace, přestože jim v řadě případů ani takto získané peníze nestačí, aby se vypořádali se svými věřiteli a překupníky dluhů, jejichž činnost stát uzákonil.
Dále, že je to spravedlivé, když jsou děti a jiné příbuzné mladé ratolesti, zeťové a tak podobně, kteří nějakým způsobem náleží do jednoho klanu s lidmi zastávajícími vysoké funkce, s boháči a dalšími představiteli elity, dosazováni do vysokých funkcí státního aparátu a biznisu s odůvodněním, že to výhradně oni jsou kompetentní a schopní pracovat v těchto funkcích. Takže to určitě není tak, že ve státě je normou dodržovat principy kádrové politiky rodového zřízení. Dále, že je to spravedlivé, když je právně ustanovené životní minimum menší, než je to faktické, podmíněné reálnými podmínkami a fyziologickými potřebami a uzákoněná minimální mzda je celá desetiletí nižší, než je toto oficiálně ustanovené životní minimum. Už vůbec nemluvě o tom, že dávky v nezaměstnanosti jsou několikrát nižší, než je toto životní minimum. A dále, že je to spravedlivé, když důchody dokonce i po dlouhé řadě odpracovaných let v řadě případů zaručeně nemohou stačit ani na poplatky za bydlení, natož na plnohodnotné stravování, ani nemluvě o výdajích na jiné životní potřeby, mezi které patří například psychologicky potřebné volnočasové aktivity a možnost osobního rozvoje. Dále, že je to spravedlivé, když prý ve státě probíhají radikální změny, s penězi je to složité, takže odchod ze života lidí neschopných čelit těmto změnám je přirozeným jevem. To řekl Gajdar. Dále, že je to spravedlivé, že když se lidé osobně obracejí ke státním orgánům a představitelům státní moci a informují je o těch či o něch problémech nebo vyjadřují svou nespokojenost s uplatňovanou politikou a jejími výsledky, tak se tito vyhýbají věcným diskuzím o problémech společnosti, zaujímajíce postoj, že státní moc jako celek a každý z jejich jednotlivých představitelů má vždy pravdu. Dále, že je to spravedlivé, když podnikatelé porušující bezpečnostní předpisy kvůli svému obohacování, svému vlastnímu i kurátorů z kriminálních kruhů a státní moci a nenesou odpovědnost za neštěstí vyvolaná jejich chamtivostí. Že je to spravedlivé, když poslanci a státní úředníci systematicky neodpovídají nejen za své předvolební sliby, ale ani za zločiny, jejichž skutková podstata je ustanovena trestním zákoníkem a správním řádem. Dokonce i v případě, že opomineme aspekty spravedlnosti nesouvisející s příjmy a úsporami osobního a rodinného bohatství v jejich různých formách a transformací úspor do soukromého kapitálu, tak při takovém rozdělení příjmů a bohatství nemůže být společnost jednotná, neboť se rozpadá na dvě skupiny, které vůči sobě necítí pražádné sympatie. Jednou skupinou tvořící absolutní většinu jsou oběti okrádání a jiných druhů utlačování a vykořisťování člověka člověkem prostřednictvím různých her s nenulovým součtem. A druhou menšinovou skupinou jsou organizátoři okrádání a jiných druhů utlačování a vykořisťování člověka člověkem a i v případě, že to nejsou přímo oni, tvoří ji jejich aktivní napomáhači. Ta první skupina, která ve své většině nemá žádnou možnost zlepšit kvalitu svého života a života svých rodin, začne postupně nenávidět tu druhou skupinu, buď zcela zaslouženě jako parazity utlačovatele, nebo ze zatrpklé závisti otroků vůči otrokářům. V závorce to jsou dva rozdílné druhy motivace nenávisti. A ta druhá skupina pak nazývá
Nenávist projektovanou vůči sobě závistí lenochů a ztroskotanců vůči těm úspěšnějším, dokonce i v tom případě, kdy se o závist nejedná a chovají se k těmto sociálním skupinám i ke každému z jejich představitelů jednotlivě s přezíravým pohrdáním, nebo se této většiny obyvatelstva státu začnou v obavě o svůj nespravedlivě nabitý blahobyt bát a nenávidět ji. A ani použití represivní psychiatrie té druhé skupině nepomůže, přestože schizofrenie se skutečně může projevovat v symptomech, jejichž souhrn dostal název zostřený cit pro spravedlnost. Jenže ani s pomocí podobných rádoby psychiatrických diagnóz se nespravedlnost nepromění ve spravedlnost, takže odmítání nespravedlnosti určitou částí společnosti nikam nezmizí. Tak to jsem nevěděla, že mohou označit lidi, kteří by chtěli normální spravedlnost, takže je mohou označit za schizofreniky, nebo tak toto zde přímo napsané není, ale zostřený cit pro spravedlnost může být de facto zařazen mezi nějaké patogeny v psychice člověka. Přátelé, to je neuvěřitelné. Pokračujeme. V důsledku výše vyjmenovaných příčin tak v podstatě nemůže být v podmínkách obnovování a zdokonalování systému vykořisťování člověka člověkem vyřešen úkol přesvědčit lidi o jeho spravedlnosti. A pokud je rozvinuta propagandistická kampaň na téma, že je právě toto sociální zřízení, hodnocené jako nespravedlivé sociálními vrstvami, o jejichž podporu se musí státnost opírat, ve skutečnosti spravedlivé a proto jediné možné, musí to kvůli svému idiotismu a rozcházení se s reálným životem v první etapě ve společnosti nevyhnutelně vyvolat skepsi a ironický postoj jak k takové státní propagandě, tak i celé státní moci. A dále pak jejich nepřijetí, potom sabotáž politiky státu a v konečném důsledku bude-li úporně z principu tato politika i nadále prosazována, to může vyvolat výbuch nespokojenosti, zhroucení státnosti a sociální katastrofu se všemi důsledky z toho vyplývajícími v podobě více či méně dlouhodobých pohrom různého stupně závažnosti. Přesvědčit většinu pracovat zdarma, nadšeně a obětavě na spotřebitelskou převahu, bezstarostnost a nezodpovědnost mocensko-parazitické menšiny těch v uvozovkách úspěšných se nepovede. Jenom moje malá poznámka, já mám dojem, že u nás se to zatím daří, alespoň v některých případech, teď nemluvím o těch, kdo se mají dobře, takže logicky mají pocit, že tak je to v pořádku, ale o těch lidech, kteří mají nízké příjmy a stejně nechápou, co se v té společnosti děje, věří tomu, že za všechno můžou komunisté a že teď právě žijí si tak dobře, jak jsme si nikdy nikdo dobře nežil. No, je fakt, že za chvíli bude krize a těm lidem to nejspíš dojde, zatímco v Rusku už tu obrovskou krizi prodělali. To je jenom moje poznámka a jedeme dál. Čili bylo řečeno, že přesvědčit o té spravedlnosti tam, kde není, se nepovede. Dokonce i v případě, že budou jednotlivá fakta a příslušné statistiky demaskující nespravedlnost cílevědomě zamlčovány, potlačovány díky zákonu o ochraně osobních údajů a média budou ukazovat jinou statistiku námětů,
a vyhýbat se veřejné diskuzi o faktoru nespravedlnosti, jako se to děje v postsovětském Rusku, a to úplně stejně jak ve státních, tak i soukromých hromadných sdělovacích prostředcích, povede to nevyhnutelně k průvodním a pro společnost nebezpečným jevům. Tady jenom poznámka. Jedním ze způsobů lhaní je statistika námětů předkládaných lidem hromadnými sdělovacími prostředky, která je vzhledem ke statistice událostí v reálném životě vychýlená na jednu nebo druhou stranu, buď je vylepšována nebo naopak zhoršována. Je-li tato lež přes statistiky v médiích prezentována jako obraz reálného života? A teď se vracíme zpátky k tomu, že dokonce i když budou zamlčována fakta a tak dále, tak se nepovede přesvědčit lidi o tom, že nespravedlivý systém je spravedlivým, a povede to nevyhnutelně ty lži a podobně a žádná diskuze k důležitým tématům, k průvodním a pro společnost nebezpečným jevům. Vzrůstání různorodé nespokojenosti schopné ve společnosti vyprodukovat při nízké vzdělanostní úrovni a nerozvinutosti kultury myšlení těchto nespokojených lidí, sociální skupiny a politická hnutí, jež budou nositeli těch či o něch skutečně extrémistických subkultur. Dále to povede k demoralizaci těch či oněch sociálních skupin, jak v sestavě obyčejných lidí, tak i v sestavě elity, což vytváří předpoklady k tomu, aby se mezi nimi rozšířily degradačně parazitní subkultury a narůstaly různorodé degradační procesy, jak biologické, tak i sociokulturní. Dále rozšíření protinárodních zrádcovsko-odpadlických nálad, jejichž nositelé budou nevyhnutelně přítomni ve strukturách státní moci, ozbrojených sil, tajných služeb, velkého biznesu a budou v nich dělat kariéru, což bude vytvářet podmínky pro úspěšné verbování lidí se znalostí státních tajemství a vlivových agentů tajnými službami cizích států a nadnárodními legálními business korporacemi a také proverbování agentury nadnárodními mafiánskými skupinami orientujícími se jak na výlučně kriminální příjmy, tak i na politickou a teroristickou činnost pod rouškou těch či o něch ideí. Tady je k tomu poznámka k té politické činnosti. Zednáři jsou jednou z takových mafií, jejímž politickým zájmům jsou podřízeny obchodní zájmy účastníků. Teď další problém, který se bude rekrutovat díky té nespravedlnosti. Rozkol ve společenství mezi těmi, kteří se považují za vlastence ve smyslu aforismu od M.J. Saltykova Ščedrina. Nihilista je člověk, který miluje vlast podle svého, jehož chce kapitán, pomlčka ispravník, donutit milovat stejnou vlast podle svého. Což zavání státním převratem, revolucí a občanskou válkou iniciovanou v uvozovkách vlastenci. Tady poznámka k tomu citátu od Saltykova Ščedrina. Takže to současné sloužím vlasti je vlastně abstraktní pojem, který každý, kdo si nelže do kapsy, může s upřímností sobě vlastní naplňovat svým smyslem. Rezident zahraničních tajných služeb svým, ten má svou vlastní vlast. Slouha domácí i světové oligarchie zase svým. V závorce všechny vlasti jsou si rovny v očích člověka, který si přeje zavděčit se svým představeným. To je zase od Saltykova Ščedrina. A ti, kteří odmítají utlačování a vykořisťování člověka člověkem domácí a globální oligarchii,
mohou snít o své vlasti osvobozené od vykořisťování člověka člověkem a shodovat se mohou, a to jen dočasně, pouze smysly prvních dvou kategorií – rezidentů zahraničních tajných služeb a slouhů oligarchií. Vlastenectví nemůže být abstraktní a bezideové, takže se buď jedná o vlastenectví lidí žijících podle diktatury svědomí, to znamená uznávajících svobodu, ve které neexistuje vykořisťování člověka člověkem, nebo je to vlastenectví otrokářů a jejich otroků. No, přátelé, sami si odpovězte, pokud chcete, na otázku, o jaký druh vlastenectví se asi jedná u nás a i u těch jednotlivých skupin lidí nebo lidí. Vracíme se zpátky. A každá propaganda nespravedlivého postsovětského Ruska se ukazuje být neefektivní, což je vidět z dalšího výběru demotivátorů, které jsou, soudě podle všeho, protipropagandou samoiniciativní lidové tvořivosti. Epocha vysmívání se moci v častuškách tímto skončila. Lidé zatím vyrábějí své demotivátory. Dokonce i v případě, že žádný z těch níže uvedených obrázků, převzatých z internetu v roce 2014 a dalších dohledatelných na internetu, které se jim svým smyslem a podtextem podobají, není výsledkem lidové tvořivosti obyčejných Rusů, ale prací sociálních psychologů a politických technologů pracujících pro státní department USA v hybridní válce Západu proti postsovětskému Rusku. Je to přesto dobrý námět k zamyšlení pro ruské v uvozovkách patrioty u moci, aby taková tvorba v budoucnu nenacházela svou příznivou odezvu mezi těmi, kteří mají podle názoru těchto patriotů v uvozovkách patriotů žít v Rusku pod jejich nadvládou pouze ze své statisticky velmi podprůměrné výplaty. No a teď jsou tady samé obrázky buď sprosté, anebo jinak řečeno lidově praštěné či ujeté. Pokračujeme. Konkrétně v roce 2014 v Rusku nebyla žádná volná pracovní místa pro v uvozovkách vykladače vagónů za 254 tisíc rublů měsíčně, což by měl V.J. Děngin, který plácnul tuhle pitomost, velmi dobře vědět. A proto bylo jeho přirovnání v uvozovkách práce poslance k práci skutečných pracujících neprůkazné a tedy nepřesvědčivé. A za to, že mohl být poslanec za LDPR, V.J. Děngin natolik nestydatý, aby plácel podobnou pitomost a poškodil tím autoritu ruské státnosti, jako první v řadě určitě nenesou vinu psychologové a političtí technologové pracující pro státní department USA nebo americké státní elity, jak tomu říkáme, ani v uvozovkách prostomyslní obyčejní lidé, kteří nedokázali ocenit v uvozovkách práci poslance a stali se autory tohoto demotivátoru, ale jeho spolustraníci v čele s V.V. Žirinovským, kteří Děngina nechali zapsat na svou volební kandidátku do státní dumy. Jenže problém je v tom, že v poslaneckém a úřednickém sboru jsou prakticky všichni takoví jako Děngin, a to nezávisle na své partajní příslušnosti. V jejich prostředí jsou lidé, kteří by se skutečně snažili o rozvoj státu na základě uvádění spravedlnosti do života, velmi zřídkavou výjimkou.
Poznámka, kdyby tomu tak nebylo, tak by po parlamentním slyšení věnovaném koncepci sociální bezpečnosti v listopadu roku 1995 konaném ve státní dumě byl buržoázní liberalismus jako ideový základ politiky státu již dávno minulostí a stát by se rozvíjel na základě zdokonalování KSB. Ještě jeden příklad toho, že my, občané Ruska, zbytečně platíme mzdy poslancům státní dumy, které navíc mnohonásobně převyšují naše vlastní mzdy a důchody. Jednou z otázek, která je pro rozvoj Ruska velmi aktuální, je náhrada kryptokoloniální ústavy z roku 1993 ústavou suverénního všelidového státu. Přejít ke skutečně nové ústavě je možné dvěma způsoby. Roztrhat současnou ústavu, to je v úvozovkách to roztrhat, a uvést v platnost novou společně se souborem zákonů zajišťujících její funkčnost, což by bylo z právního hlediska kvalifikováno jako státní převrat, jehož důsledkem by byla jak určitá vnitropolitická nestabilita, tak i problémy zahraničně politického charakteru, především by se jednalo o poškození v uvozovkách image. A nebo upravit současnou ústavu cestou legitimních právních postupů, což by umožnilo vyřešit stejný problém s tím, že bychom se vyhnuli negativním průvodním efektům a zároveň zvýšili autoritu ruské státnosti jak v očích vlastního obyvatelstva, tak i v zahraničí. A jak my už dnes víme, vážení přátelé, tak to se také stalo, respektive stále se to děje v Rusku. Tento materiál, Základy sociologie 6, jsou z roku 2016. Pokračujeme. Aby bylo možné v souladu s článkem 135 současné ústavy realizovat druhou variantu, je nutné vytvořit ústavodárné shromáždění, což je nutné podložit příslušným zákonodárstvím. Iniciátory návrhu zákona o ústavodárném shromáždění se stali poslanci J.A. Fjodorov a A.V. Romanov. Oba z jednotného Ruska. Hlasování o návrhu federálního ústavního zákona, číslo, to číst nebudu, proběhlo ve státní dumě 1.12.2015. Výsledky hlasování pro 61, proti 3, zdrželo se 0. Ovšem těch 61 představovalo pouhých 13,5%. Asi tam nikdo nebyl v té dumě přítomen. Tak dál už tady tu poznámku číst nebudeme, protože je dlouhá a konec konců dnes už je to vyřešeno. A vrátím se zpátky tam, kde jsme přestali, k tomu Děnginovi. A i když v porovnání s oligarchy typu Friedmana a Wechselberga jsou to žebráci, slouží oligarchátu a jeho pánům bez námitek, neboť v porovnání s většinou ostatního obyvatelstva skutečně pracujícího v reálném sektoru jsou to pořád ještě boháči a mají strach sklouznout k průměrným statistickým příjmům, pokud by o svůj poslanecký mandát přišli. Vážení a milí přátelé, a tady naše dnešní čtení ukončíme a příští týden budeme pokračovat. Já vám nyní již děkuji za pozornost a přeji pěkné odpoledne.